Názdar válečníci, doskladnili jsme zboží od Delta Armory, je tam pár novinek, pojďme se na to podívat. Tak začínáme puškama AR-15 od Delta Armory. Konkrétně tohle jsou modely Charlie s procesorovými jednotkama Eagle, potom celokový Frey, velice oblíbený model. Pokračujeme nabíječkama Smart, rukojeti, testovací balení kuliček Eagle, takže si vyzkoušíte, jestli vám kuličky vyhovují nebo ne, a pak si budete brát v velkých baleních. A následně jsou tady lipolky od Delta Armory, různé typy kolimátorů doskladněný, velká balení, balíček Eagle, gumičky Trinity, Delta Armory, D-Mag, zásobníky tlační, masky a sumky různých velikostí. Doskladnili jsme rukavice od Delta Armory, jsou tady vnější hlavně, předvažby a pak úplně superový 3D PVC nášivky a končíme kuframa na vaše dlouhé miláčky. Doufám, že se vám video líbilo, budeme se těšit na kamenný prodej v Třebíči, anebo na vaše objednávky na e-shopu.